Vítáme vás v malebném městečku Slavkov, ležícím 15 kilometrů východně od Brna. Slavkov, město sice malé, ale přesto známé i ve světě díky bitvě tří císařů, kdy v roce 1805 Napoleon na poli u Slavkova drtivě porazil vojska koalice a změnil tak uspořádání tehdejší Evropy. Dnes je Slavkov moderním, rozvíjejícím se městem s veškerou občanskou vybaveností. Jsme v klidné lokalitě kousek od samotného centra. Zde vyroste váš nový domov Rezidence Slovanská. Celkem si můžete vybrat ze 47 bytových jednotek o velikostech 1KK až 4KK s možností garážového stání. Na výstavbu bytů s promyšlenou dispozicí jsou použity kvalitní materiály a nejmodernější technologie. Výběr ze standardů v moderních trendech, možné klientské změny, mezonetové byty 3KK s terasami. Celý bytový komplex ve tvaru C uzavírá vnitroblok, který poskytne všem obyvatelům dostatek soukromí. Vše pro váš maximální komfort. Bydlete blízko přírody se spoustou možností sportovního a kulturního vyžití. Procházejte se krásným zámeckým parkem a zahrajte si golf na přilehlém golfovém hřišti. Na historickém náměstí si dejte kávu v některé z restaurací či nakupte vše potřebné ke každodennímu životu v obchůdcích a nákupním centru. Pokud se vám přece jen zasteskne po výhodách velkoměsta, v Brně jste po dálnici za 15 minut nebo můžete využít přímé vlakové a autobusové spojení. Domluvte si s námi schůzku ještě dnes. My vám rádi pomůžeme při výběru vašeho nového domova.